Děkuji, děkuji, dobrý večer. Já se přiznám, já mám strašně rád slovní hříčky a o to jsem byl potěšenější, když jsem na Facebooku našel skupinu, která se jmenuje Slovní hračičkové. A tam různí lidé, více či méně vtipní, dávají různá slovíčka, která objevili, která vymysleli. A já bych vám jich pár přečetl, třeba se vám to bude líbit, a nebo to můžete zařadit do svých slovníků. Jak začínají slavnostní proslovy na kanibalských ostrovech? No, vaření hosté, vítejte. Jak vás vyzve obsluha veřejných toalet, když si myslí, že tam děláte něco nekalého? Ve jménu záchoda otevřete. Co si vezme skinhead, aby mu nebylo špatně v autobuse? No, skinedrill. Kdy použijeme přípravek k vyvolání zvracení? Když je to nezbytné. Jak se dorozumívají hluchoněmá prasata, samozřejmě pošunkovou řečí? Psí nehoda, to je hafárie, to asi znáte. A těhotná žena se zvýšenou chutí k jídlu. Ne, není to, co si myslíte, je to maminokyselina. A tohle, co se mě obzvlášť lidí, co nemají rádi matematici? Nevypočitatelné ženy. Pojďme na to.